Candy Battle číslo 3. Alice Studeníková. Pole dance dělá víc jak půl roku. Teda víc jak půl roku, mně to přijde teda strašně málo, ale už jde do toho battlu, takže o to si to víc ceníme. Bere pole dance jako všestranný sport. Jo? Samozřejmě láska od první lekce. A největší motivací pro ní jsou lektorky z místního Apocalypse studia, což je úžasný. Nejoblíbenější prvek Scorpio. Bude dneska Scorpio? Asi ano, jsem si říkal. A na druhé straně Betlu Nikol Petrovičová. Pole dance má jako úžasnou zábavu, jde o překonání jejich limitů a získání sebevědomí. Výborně odměnou je tím pádem úžasný pocit. Tomu se nedivím, to je vidět vždycky po každém dopadnutí na zem z té tyče. Inspirací jsou Peťka a Daffy, opět z Apocalypse studia. No máte tady krásný zástup. Jdeme na to! Candy Battle číslo 3.